akademická obce, dámy a pánové. Předně s přesením a bázním na tomto místě mluvím. Otec někdy, když končil naše třídení názoru, a to především se svou ženou říkala, to tě může klamat. A tak s touto větou už jsem se pouštěla do psaní jeho neformálního životopisu. V rodném listu a všude se uvádí, že se Josef Smolík narodil v Tyčíně. Ano, narodil se tam a byl tam též pokřtěn, avšak celé dětství prožil v Ropicanech. Tam jeho rodiče žili ve Vilové čtvrti blízko potoka Rakováče. Otec vzpomínal, co se zde nastavěli hrází a jak s bratrem a dětmi lovili raky. Též na polích u Ropican sbírali bližníky. Rozbíjeli je a hledali skamenělé pravěké živočichy. Měli je vystavené v knihovně. Josef Smolík chtěl být přírodovědcem. Sněl o tom, že bude někde v pralese chytat motýly či sbírat květiny a třeba objeví exemplář, který ponese jeho jméno. Nestalo se tak, přišel Hitler. Otec byl narozen 1922, měl nastoupit do Reichu. Bratr farář Krejčí na přímluvu jeho matky jej v Ropicanském sboru zaměstnal jako diakona. Velmi na něj zapůsobilo zastřelení jeho spoluzdruženců z kraje války. Vždy, když jsme chodili na hřbitov, zastavil se u jeho hrobu. Ropicany osvobodili Američané. Po zavření vysokých škol se Josef Smolík pustil do studia teologie, které organizovala synodní rada. A tak svět přišel o nadějného přírodovědce. Zapojil se do korespondenčního kurzu studia teologie. Vytvořilo se tak přátelství s Janem Hellerem, Jaroslavem Stolařem a Mádrou Lunárem. Po skončení války, když už nastoupil na sbor v Pardubicích, odjel studovat do Ameriky. Vždy, když matka vyčítala otci, že neutírá a nemě nádobí, říkávala: v Americe jsem se tolik naměl nádobí, že to vystačí na celý život. Tak si přivydělával na studie. V New Yorku na Union Theological Seminary přečetl celého Luthera. Velmi jej tato četba ovlivnila v jeho teologickém směřování. Chodil na přednášky Tyricha, říkal, že posluchárna byla na vitách prasknutí. On však raději chodil na přednášky Niebuhra, kde skoro nikdo nebyl. Avšak, jak říkal, byl tam duch. Bylo jich tam 10. Tyrich byl pro něj moc filozofujícím teologem. Vrátil se domů. Amerika mu neučarovala. Navíc si naivně myslel, jako mnohokrát za svého života, že jej církev potřebuje. Smolík modlitevník. Vzpomínám na Pardubice, když jsem byla malá holka a seděla v prvé lavici. Modlila jsem se zavřenýma očima, jak jsem byla vychována. Kluci vedle mě se s něčemu smáli. Podívala jsem se a oni dělali grimasy, jaké dělal při modlitbě otec. Otcův obličej a jeho křečovitě sednuté ruce mě ohromily. Až skoro vyděsili. Opravdu tam někde je někdo, se kterým nejsou žerty, se kterým otec rozmlouvá, který je přítomen. Vypravoval mi jednou Pavel Filipik, jak po jednom úmorném sezení na fakultní radě otec seděl s jednou botou obutou a druhou botu držel v ruce. V této poloze se modlil. Trvalo to dlouho a Pavel Filipi čekal, až se otec domodlí.
aby společně mohli jít domů. Otec dokončil obouvání a vykročil domů. Modlitbou u nás začínal den. Žádná rodinná sešlost se neobešla bez modlitby a zpěvu kostelních písní. Modlitba ráno, před jídlem a večer. O tom se vůbec nepochybovalo. A dlouhá, předlouhá modlitba u štědrovečerního stolu, kdy polévka voněla a otec přečítal modlitbu určenou pro štědrý večer s knížky modlitev a služebnosti. Smolík a neděle. Pro otce byla neděle, Velikonoce a Vánoce něco mimořádného. Byla to mimořádná událost. Pamatuji si, jak se vždy chystal. Už jeho otec se takto chystal. Neděle vlastně začínala již v sobotu. Že bylo připraveno kázání boty, košile, nejlepší oblek. Šel do kostela brzo, aby nemusel spěchat. Na rozdíl od nás, které jsme dobíhali na poslední chvíli. Naposledy byl v kostele 2 týdny před sousletí. A na jeho chystání, na sejtí s posvátnem se nezměnilo nic. Tato úcta ke dní odpočinku se nedá ani slovy popsat. Postoji, řeči, úzy prostě bylo něco, co jasně signalizovalo. Jeden, když se setkám se svým pánem. A opět mi vypravoval Pavel Filipy, že u salvátora chtěl otec podat rezignaci ze své funkce faráře za to, že neskontroloval přípravu na večeři páně. Do kalichu ani do konvice kostelnice nenalila víno. Takže se muselo do sákristie. Taková nedbalost byla neospravedlnitelná. Nic nesmělo přeci přerušit svátostné dění. Nic víc neexistovalo, než stolování s Ježíšem Kristem, se svými sestrami a bratry. Smolík muž kázně. Otec měl vždy pevně stanovený program dne. Vzpomínám, jak o prázdninách stával ráno před šestou, zatímco my všichni spali. Udělal si snídani, zacvičil si, vzal lejstra, knihy, pravítko, obyčejnou tušku a pero a šel za hovna, kde mu strýc Josef udělal svůj. Byly to 2 kulatiny, zapůjčené do země a přesně neohoblované prkno. Tak vznikla převážná část jeho skryp a přednášek. Psal a byl tak zaujat prací, že jej nic nemohlo vyrušit. Na otázku, chceš čaj nebo kafe, odpovídal ano. Později vstával již před 7. Celé dopoledne byl zavřený v pracovně a pracoval. Odpoledne šel z belgické pěšky na fakultu. Chodil spát vždy 10, pokud byl doma. Nezabránila mu v tom ani ta nejnapínavější detektivka. Někdy, když zvonil telefon a někdo chtěl mluvit s otcem, museli jsme se jít podívat do pracovny, jestli je vůbec doma. Neb, jak se u nás říkalo, činil se neslyšel. Smolík muž víry. Otec pocházel z rodiny tajných evangelíků z Vysočiny. Jeho otec byl písmákem. Sledoval vše, co se děje v církvi. Dokonale se orientoval ve věcech víry a vyznání. Otcova matka byla původem katolička. Když si vzala svého manžela, přestoupila k evangelikům. Nepamatuji si, že by chodila do kostela. Myslím si, že od ní měl otec tak velký vztah k modlitbě. Tajně dodržovala hodinky a mám u ní její modlitební knižku. Nakonec i jeho ekumenické snahy vycházely z této rodinné podvojnosti. Pro otce rodinné kořeny víry hrály velkou roli. Ve velkolhoteckém sboru u Dačic, tam, kam chodil jeho otec, častokrát kázával.
Cenil si toho, že při večeři páně drží v ruce kalich, který držíval jeho děda i otec. Když rodiče neměli auto, chodil pěšky 4 kilometry. Víra pro něj byla to nejdůležitější, čeho se držel ve chvílích nejtěžších. Všechno se mohlo kolem hroutit a on visel na tenouké nitce volání Hospodinu. Smolík, muž démon. Vždy jsem obdivovala otce, že z jeho úst nezazní jediná nadávka, jediné sprosté slovo. Jakoby však přecházel klidným hledím. Nebylo tomu tak. V jeho nitru se odehrával zápas. Jeho démoni jej chtěli uvrhnout do temat strachu, malomyslnosti, zloby, nenávisti, do temat pochyb. Zápasil s nimi nerovný boj. Jedinou záchranou pro něj byla nezdorná víra v Hospodina, Pána nebes i země. Viny, které na hrdu nesl, si převážně uvědomoval, rmoutilo jej to a sráželo jej to v jeho mysli. Při těchto chvílích na naši rodinu plesl pochmurný mrak mlčení. Ráno v kuchyni na stole v pokoji u nočního stavu stály hrnky kafe z pola vypité. Otec nespal, chodil po bytě, vařil kafe a nespal. Poslední dny jeho života byly tímto chozením a stáváním poznamenány. V bydlení u něho doma jsme se my sestry střídali. Z temnota pokoje se ozvalo. Je tu někdo? Po ujištění, že je, zněla prosba. Pomoc mi vstát, budeme chodit. A tak jsme chodili. Mluvil o utrpení, o smrti, o víře, která se drží spolu s žalmistou vyznání. Hospodin je můj pastýř, nebudu nikdy nedostatku. Všechny tyto démony zaháněl čtením žalmů a hlavně jejich moc byla ukrácena u stolu páně. To bylo místo, které pro otce znamenalo osvobození od tíže nenávisti, zloby, strachu všech démonů a hlavně vy. Zde vyznává spolu se sborem, Ježíš Kristus mě osvobodil od všeho zlého, stal se mi pánem. Smolík muž naděje. Soušenou naději složil na Hospodina. Otec nebyl optimistou, který vše vidí zalité pánem Ježíšem. Věděl moc dobře o lidské břichu, zradě, o lidské malosti, o opuštěnosti, který poušitelovi, který tak rád našeptává. Věděl, že člověk nemá moc šancí zdolat tyto démonie, jak on říkával. Avšak jeho naděje, že svět neskončí v zajetí babylonském, jak často kázával, byla větší, než bezmocnost člověka odolat svému poučitelovi. Věřil, že nejen on se naděje osvobození od člověčí hříšnosti, tu naději bral i pro lidi, kterým kázal. Jakoby nakazatelně zápasil o víru, naději a lásku pro ty, jež jej poslouchají. Jeho naděje pramenila z čtení písem a jeho studia. Jeho naděje pramenila též z potěšení. To bylo jeho potěšení. Písmo a studio. Když byl již star a my sestry jsme se u něj střídali, říkával, potěšit. To neznamená, že mělo říkat o tom, jak vnouči rostou, jaké bylo krásné to či ono. To znamenalo, že jsme otevřeli Bibli, nebo evangelický zpěvník, četli jsme jeden žalm za druhým, otevřeli zpěvník a zpívali. Tomu dodávalo v poslední chvíli života naději k tomu, že cítí všechny změny a transformace přečká. A když ne československá církev evangelická, tak jiná, která se bude držet Hospodina.
Vzpomínám, když jsem chodila do třetí třídy, četli jsme článek o Jiníčku o tom, že po roce 2000 budou kostely jenom jako muzea a nikdo již nebude věřit církví, už nebude třeba. Běžela jsem domů a vytěšeně jsem tuto zprávu říkala otci. Otec mával rukou se slovy. Pán Bůh je větším pánem, než si o něm myslí. To jestli ty bude církev nebo ne, o tom oni nerozhodují. A tak jsem směla okusit něco z otcových knih. Smolí muž lásky. Když jsem říkala, že otec mojí mámu má rád, ale jeho milenka je teologie a církev. V církvi zahořel pro mě nepochopitelným splanutím, skoro ozášovskou láskou. Když otci bylo 80, vypravili jsme celý autobus pro naši početnou rodinu. Jel jsem do Křelovic, místo tátových dětských prázdninových pobytů s bratrancem Pepíkem Formanem. Navštívili jsme všechna místa jeho dětství, Křelinu, Jičín, Polské skály. Vždy jsme ochromili všechny přihlížející, když se z plného autobusu vyvalil dav rozjařených lidiček. Otec v jičínském kostele, kde byl pokřtěn, zvážil. Mluvil nejen k nám, dcerám, ale převážně k vnukům a vnučkám. Nepamatuji si doslova jeho řeč, ale byla o tom, že se máme držet církve. Říkal, že ví, že milovat církev je nesnadné, a že by o tom mohl vyprávět. Ale též dodal, že v životě nepoznal nic lepšího. A potom jsme zpívali jeho oblíbenou píseň Buď tobě sláva, jen si zmrtvý stál. Církev, zbor, vědomí toho, že po celém světě jsou lidé, kteří se scházejí, aby oslavovali Hospodina, aby byli při stolování s vstoupili, jak on říkával, do svátostného prostoru a zažili království Boží na zemi, mu dávalo víru, naději a lásku. Otec nevěřil v církev jako instituci, která něco na světě změní. Věřil z církví obecnou, ve které jsou vysluhovány svátosti, kde se děje diakonie, kde lidé berou sílu ze slov písma. A tak nevím, to nás všechny může klamat. Když budeme rozbírat, co Josefa Smolíkova učovalo, co jej v životě drželo, co však nikdy pro otce nebyl klam, co jej nesklamalo, byl Hospodin. A jeho jak? On říkával moc nečinu. Vždy jsem otce vnímala jako muže víry, naděje a lásky. Děkuji za pozornost.